Shimoka. Strawberry, red velvet. Blue velvet. Ahoj. Ahoj. U prvního pořadu, prvního našeho vysílání o filmech. Prvního kina, ano. Byli jsme poprvé v kině. Teda Jirka po druhý, ale... O tom později. O tom později nebo dřív, podle toho, jak to vydáme, v jakém pořadí, že jo. Mm-hmm. No a byli jsme na Krotitele duchu Odkaz, což je čtvrtý film z Krotitele duchu. Ten jeden se nepočítá, třetí. Jo, ten je na první. Já vlastně... počítám, je to druhý film z Krotitele duchu. Ten druhý se taky moc nepočítá, takže jako... a to taky se moc nepočítá, takže tak v podstatě budeme říct, že Krotitele duchu má jeden film. Dobře. Ne, tenhle byl hezký. Bylo to milý, jako jo. Bylo to Stranger Things. Jo, prostě Stranger Things, do kterého se prostě dokooptovali Krotitelé duchů. No. Dejme tomu. Jo. Asi určitě jako teď je taková ta doba, kdy se studiím jako, nebo takhle studia odpozorovala, že je dobré vytáhnout prostě staré věci a dát to novému publiku a zároveň mu to naservírovat tak, aby to vzalo i to jako mladší publikum. A u těch Krotitelů duchů je to strašně znát, protože vlastně tam dosadili partičku dětí, z něhož jeden z nich je ze Stranger Things, ten má to vikingský jméno, Finn Wolfhard, je to jako jméno jako no, pro akčního hrdinu. Namontovali to tak, že jsou vlastně jako vnuci jednoho z těch původních Krotitelů duchů. Hádejte, kterýho. To. Podle té slečny se to dá docela tipnout, ale... Je to vždycky s tím navazování na starý film je problém, protože ty starý filmy vznikaly v určitý době s určitýma lidma a je to taky, většinou to vzniklo nějak, ani ty postavy sami neviděli jak, jo? Takže třeba ty původní Krotitelé duchů, že tam nejsou ani jak vložně vtipy, které by byly jakoby vtipný, jo? Jsou spíš cool, jsou spíš jakoby, je to po tom stylu, na tom stylu, na tom, na té atmosféře, že se jim povedlo něco vytvořit. Co se vlastně nepovedlo vytvořit tý holčičí trojce, se nepovedlo vytvořit určitě. Ne. Přestože to funguje jako komedie, jako tam jsou dobrý vtipy, ale tam vlastně vůbec nefunguje horový... Mluvíš o tom třetím filmu. Ty třetí, jako, tam vůbec nefungují ty horový pasáže, tam vlastně se ani nestaží o horor. Tady už jako ty hororový pasáže... Tady už se právě trošku napětí se snaží jako dělat. Ale jako taky je to takový jako, když jsem to viděl, jak jsem říkal, jo, je to fajn film, ale kdyby se vykašlal ty Krotitelé duchů a bylo to bylo, že Stranger Things, jo, tak je to lepší. Kdyby se víc soustředili na ty děti, ty byly fajn, ty se mi líbily, kdyby jim dali ještě trošku větší prostor, protože tam bylo spoustu, oni tam jako mají, dejme tomu, 90% filmů. No, určitě. Jo, samozřejmě zahostují tam nějaký postavy, které znáte. Což, jako oni o tom moc tak nemluví, jasně má to být obrovský překvapení, ale všichni to stejně asi čekáte, že jo, takže... Jako mně přijde, že tam trošku jako je špatně, že je to hodně mířený na ty děti, že se teďka ty studia velký snaží to mířit jak na dospělý, tak mladý. Protože to tomu trošku ubírá tu atmosféru za mě, že nějaký ty dětský vtipy tam byly strašně na sílu. Ta atmosféra tomu trošku ubírala. Ale když tam byla nějaká jako hororovější scéna, tak jsem se párkrát i lekl, jako fakt to bylo dobře. Jo, je to zábavný, ale jak přesně říkáš, je to takový ten film, že říkáš, možná bylo lepší, kdyby se rozhodl, že to je dětský film, anebo film o starých chlápcích, co se rozhodnou po nějaký době jako oprášit prostě a jedou třeba na pohřeb kamarádovi a zjistí, že prostě tam ještě něco je a musí to vyřešit. To by byl jako ten film, co víceméně jako lidi čekali, asi když se řeklo, že budou další Krotitelé duchu a že bude dělat Reitman, jo, takže prostě tohle z toho dostanou, no a dostali prostě je věc, který jako je studio spokojený. Myslím si, že i většina diváků bude spokojená, protože pořád jako je to zábavný, fungují tam ty děcka, funguje tam ta nostalgie, jsou tam pěkný efekty. Jako, nechci pozvat, ale rozhodně jsem byl na konci duhatej, samozřejmě ve chvíli, kdy se tam objevují nějaký postavy, tak je to samozřejmě, jako to funguje na mě, jako na pamětníka a prostě s tím se počítá. Jo, s tím se... No, takže jako my jsme tady vlastně tři generace od sebe. My jste jedna generace, ne? Jako ne, to my máme ale od jo, sebe... jsme dva. Ale... Jako máme minimálně každý od sebe 10 let a myslím, že za všechny tři můžu říct, že se nám to líbilo. Bylo to hezký.
Bylo jak, to hezký. Jak jsme říkali, buď měli by se ty studia rozhodnout, jestli to chtějí mířit na jedno nebo na druhý publikum, ale dejme tomu, bylo to fajn. Bylo to rozhodně lepší než nějaké předešlé filmy, které se snažili vytvořit na nostalgii. Jo, jo, a to si jo. Tak 70% bych tomu dal. Určitě, asi, by to taková ta hezká sedmička. Jo. Hezká sedmička. Takže na proti toho duchu určitě vyražte, protože buď, jak říkáme, buď se užijete to, že je to pohodový, a, nebo vlastně tu nostalgii, tak. Ale... A pokud máte rádi Paula Rudda, tak určitě. Jo. Ten byl perfektní. A bych taky čekal, že měl trošku větší roli, že tam vlastně byl... A nebudu říkat, ale prostě... Já mě rád, že tam je. Jo, jo, jo. Jako... Asi tak. Určitě. Takže jo. Takže... Za nás dobrý. Takže fajn. A vyražte do kina. Kina vás potřebují. It's like The Walking Dead.